Vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili slevovou akci na Battle Pass a cashback akci. Od 1. do 15. listopadu máte možnost si v AppGallery vyzvednout slevový kupón na 1,5 eura pro nákup Battle Passu. Navíc z každé objednávky se vám vrátí 10% z ceny v podobě Huawei Points, které následně můžete použít v kurzu jedna ku jedné vaší lokální na další nákup v AppGallery. Kdyby vám cokoliv bylo nejasné, neváhejte se obrátit na support Discord v popisu videa. Děkuji Abigailery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu si popovídáme o pravděpodobně velmi uh, brzo příchozím eventu, kde by se mělo získat, nebo kde by se mělo dát získat uh, Karo 45. italské uh, italský loader, střední kolektorský tank, který už je ve hře dlouho tři ho měli e, docela dlouho na svědomí, takže doufám, že bude aspoň trošičku vybalancovaný. No a už se nám opět začaly objevovat líky, jak právě tady ten už e, letos druhý desítkový Ital bude získat. Tak nějak e, doufal jsem, že to bude vánoční tank, ovšem vypadá to, že vánoční tank bude ještě jiná desítka. Potom se uděláme videjko pravděpodobně zítra. Uh, většina z vás už teda pravděpodobně tuší, že se jedná o uh, STRVK, což je dá se říct kříženec uh, podvozku Krana a uh, Turety Centa 7.1 nebo Centa RAAC. Uh, ale to až uh, v zítřejším nebo nějakým příštím videjku. Uh, ukážu vám uh, podklady, ukážu vám evidence, který mám uh, k tomu, že Karo bude právě v platičském eventu. Ukážeme si, jak fungoval platický event loni, projdeme si nějak staty toho tanku, takže jdeme, jdeme na to. Dostali se ke mně tady ty dva screeny, uh, přímo ten event, jako takový, což je velmi podobný, velmi podobný loňskému platickému eventu, na který jsem dělal videjko, uh, můžete se případně podívat. Uh, to znamená, vy tady máte jistý tokeny, uh, a ty tokeny šly získat aspoň loni a předloni a před předloni tak. Uh, nebo získáte k nákupu. Uh, uvedeme si hnedka na příkladu, myslím si, že tady hnedka uh, mutnu uh, Voholenýho mě. 90 dolarů za 37,5 tisíce goldů plus 950 těch tokenů. Uh, jestli ten event bude fungovat stejně jako loni, tak budeme mít jakoby tři úrovně těch tanků. Uh, loni to bylo taky první, druhá a třetí úroveň. Uh, tady uh, jsem to přeskočil, a tady byl ten RunePanzer, Shark, Škodovka a panzer, Letos to má být uh, Emil 1951, T77 a ten třetí tam bude právě Karo. Uh, ty tikety budete získávat, takže teda budete kupovat goldy a těm goldům budete dostávat tikety. To znamená, je to pay-to-get event. Není jiná varianta, jak ty stroje případně získat, než vysolit velmi, velmi tučný uh, částky z vaší peněženky. Uh, jsou tady odhadované ceny, uh, Emil 1950 je na 100 až 120 dolarů, tady co jsou fakt těžký odhady, plus, minus, může se to hodně lišit, ale Emil, který jde získat už celkem normálně, v letom platičském eventu, za 100 dolarů, a jako ono to odpovídá, protože uh, ten balíček těch 750 tiketů bude třeba v tom balíčku za 1700 těch 27,5 tisíce goldů, nebo něco takového. Uh, to je trošičku questionable. Druhý tank bude T77, vlastně dá se říct americký derivát t 57 heavy na 8. týru, dvouraný zásobník, velmi zajímavý tank. Byl to, to první tank, na kterém byly ranky. 220 až 250 odhadovaná cena, to už nějakých 5-6 tisíc, no a Karo, tady je ta odhadovaná cena od 250 do 400 dolarů, nebo tak něco. To znamená, uh, uvidíme, jestli se VGčko rozhodne nacenit Karo, stejně jako Panzer za 15 těch uh, tokenů tak jako tak, ten stroj bude opravdu za 6, 7, 8, 9, 10 tisíc korun. Uh, to asi nechám na povážení každýho z vás, můžete mi samozřejmě do komentářů napsat, jestli uh, jaký na to máte názor, jestli nám to přijde v pohodě, je to pravzvláštní. Uh, je to zvláštní. Takže uh, tohoto by byl ten event, uh, kde bude získat uh, Karo budou tam získat jiný stroje, uh, budou tam získat samozřejmě i zdroje, uh, tady nějaký kredity, fríčka, prémiový účet, certifikáty a bla bla blablabla. Uh, dá se říct jako každý rok. Uh, jinak Karo, kdyby tady byl nějaký pochybovač. Uh, Karo už nám VGčko oficiálně líklo v, ve videu tady v garáži, ono to není teď moc vidět. Ale já, když to jenom přetočím, tak teďka to bude vidět v levo dole pode mnou. A je tam karo, bude to teda desítkový kolektor a e, když už se teda bavíme o tom karu a když je celý tady to video o tom karu, tak se o ně taky řekneme e, něco málo statistik, pokud třeba je tu někdo, e, kdo ten stroj nepotkal nebo ho to úplně minulo. Bude to teda e, italský desítkový e, metko, velmi zajímavý metko, bude mít autoreloader, pod, velmi podobně jako normální tech tree, proč je to, ale máte čtyři rány v tom zásobníku. Uh, máte 380 Alfu, uh, máte třeba půl sekundy interklip, to znamená, máte 1520 barst. Uh, ten autoreloader bude fungovat velmi podobně jako teďka u italských, uh, u italských nových TDček, to znamená, první rána se nabíjí extrémně dlouho a vy budete chtít hrát. No, ten stroj budete chtít hrát jako tří ranku. Tu čtvrtou ránu střílet opravdu v případě nouze. Že vám ta rána zachrání život, nebo na konci bitvy už víte, že si žádnou jinou další ránu nedáte. Protože nabíjení celého toho zásobníku bude 30-40 sekund. Teď se mi to nechce počítat, ale je to určitě přes 30 sekund. Taky 40 sekund dám, takže uh, extrémně dlouho. To znamená, uh, no takhle. Má to docela DPM-ko, na to, že to je Autoreloader. Uh, auto z pravidla nemají moc DPM-ko, ale uh, co je nebo jinak, co je příjemný na tom stroji, co je hodně příjemný, tak je ten čas nabíjení ty první rány, kdy ten stroj bude hrát docela slušně i jako jednoranka, tu první ránu nabíjíte jenom 4,5 sekundy, 3,5 sekundy interklip, takže nějaký 8 sekund, ještě to bude trošku, trošku snížit, takže budete mít metko, který se bude dát hrát jako jednoranka s alfou 380 každých 8 sekund, a nebo Uh, můžete samozřejmě střílet jako zásobník, dvě, tři nebo čtyři rány, dle potřeby. Hodně se na to těším, uh, bude to něco nového. Já osobně mám hodně rád mechaniku autory mám rád osmičkový, proč mám rád desítkový, proč uh, Já bych to Karo chtěl, ale jako jestli se mi za něj chce dávat třeba 400 dolarů. To asi úplně no... tak jako tak. Ten stroj by měl získat, by měl jít získat někdy během příštího roku. Uh, buď, je, buď bude v bednách, buď je, ačkoliv to určitě bude hrozný přepal, tak i tak to bude levnější. A nebo si počkat třeba rok a půl, dva, až ten stroj bude koupit normálně za goldy, nebo bude v nějaký vánoční autci. Uh, ten stroj vypadá ale velmi zajímavě. Uh, ještě bych mohl dokončit povídání o tom, uh, o tom stroji jako takovým. Jsem se nechal trošičku uníst. Uh, celkem pomalý náboje, uh, to je něco, co čeho jsem si všiml, Uh, máte velmi pomalý uh, APčka, ovšem goldová munice jsou APCR, což je úplně super. Uh, APCR nemají problémy s překážkami, létají velmi rychle. Na druhou stranu APCR uh, jsou nejrychlejší prémiové náboj z desítkových medek, což je je cool. Máte OK uh, gun handling, fine aim time, relativně OK přesnost, ale nebude to žádný sniper, nebude to žádný leopard, nebo šedý dvojka, nebo něco malý zdrojí dělo. 9 stupňů Gun deprese je určitě hodně super. Uh, hned si ukážeme proč. A co se týče pohyblivosti, pasap je maximálka 21 souvačka, uh, Pohyblivost velmi v pohodě. Ten stroj má celkem Armor. Uh, když využijeme 9 stupňů deprese, uh, takhle na té věž nějaký 210-220, kolem mantletu taky. Ale když využijeme tu depresi, tak ta Tureta má najednou třeba 300, plus a uh, můžete si dovolit píkat i proti metkám. Samozřejmě potřeba vzít v podlast tady tu kopulku, která jde vidět i v tom halldownu, někdy jí vidět moc, ale jde vidět. Rozhodně to uh, není žádný, já nevím, minotauro na hulldown. Uh, ten stroj má nějaký armor, bude schopný něco bouncenout, uh, třeba hýty budou mít celkem problém právě z nějakých cítkových medek nebo níž, jako níž penetračních děl, které nemají normalizaci, tady je tady opravdu velký úhel, co se týče vrchního plátu, 270 až 300 mm, tady je samozřejmě vík spot. takže pokud potkáte Karo a vidíte mu vanu, tak samozřejmě vanu, pokud nevidíte vanu, tak mu to můžete spát taky takhle sem, tady jsou rovní plošky bez úhlu, kde kolem 200 mm, nebo zkusit tu kopulku, anebo právě nabít nějakého golda a spát normálně semka. A, takže tak, toto by bylo Karo, jsem na něj velmi zvědavý. Trošku mě mrzí, že jediný způsob, jak to Karo získat, bude pravděpodobně za tady tu šílenou částku, což je mi blivno. protože jsem se na ten stroj těšil, je to playstyle, který hledám, který by mě opravdu bavil. Jedna z mála desítek, na kterou jsem se fakt jako těšil, jako těšil. Uh, hold uh, implementace uh, byla udělaná tak, aby dělalo. Můžeme mi napsat do komentářů, co si o tom myslíte. Uh, co si myslíte o tom Karu, jestli se vám ten stroj líbí, jestli ho budete zkoušet, nebo ne. Uh, já se k němu pokusím dostat, ovšem ještě jednou říkám, jako desítku za něj nedám, jo? Ale kdyby tam byl nějaký způsob, se k němu dostat, určitě uh, budu chtít Karo získat a uh, potom byste s ním mohli případně čekat nějaký content, nějaký stream, nějaký videjka, pokud se k němu dostanu. Uh, určitě odebírejte tenhle kanál, jestli uh, chcete vidět nějaký content z Kara. A v následujících dnech ještě stále budou vycházet nějaký videjka na nový italský TDčka, takže uh, ještě jsme nepokryli celou linii, takže uh, pokryjeme celou linii italských TD a uh, jak už jsem řekl na začátku, v následujících dnech taky můžete čekat videjko na nově příchozí oznámení líknutý tanky, kterých je docela hodně, je to celkem hodně zajímavý, máme se na co těšit, takže určitě odebírejte ať uh, se zvonečkem, ať vám nevíknou žádný další videjka. Už se vědějko líbil, budu zkrát za palc nahoru. V popisu všechny potřební odkazy společně s odkazem na můj e-shop No a to je všechno. Vidíme se u dalšího videjka nebo streamu. Večer přijďte na Global Blitz, budu se na vás těšit. dneska je první BO7, takže to bude velký, doufám. A vidíme se u dalšího videjka nebo Zatím ahoj.